HBO uvádí. Krvavý měsíc. Zápasíš dobře, šampione. Jseš vyfiknutý. Nemáš kam jít? Nemáš zabijácký instinkt. Předvedu ti to. Fakt jo. Někdy si můžem dát jedno nebo dvě kola. Můžem začít hned. Nebo... Se bojíš? Tvoje poslední přání? Všiml sis? Je krvavý měsíc. Oh!
klíčem k vítězství je využít každé slabosti. Vždycky zaútočit je pravidlo druhé. Hele, to by stačilo. Nikdy toho není dost. Výcvik je na nic. Šampion! Chucky, jak to jde? Jak se máš? No, dobrý. Čau. Ahoj. Ups! Tak co to tady máme, dámy? Řekněte mi. No tak, detektive, máme tady mrtvýho boxera Eddie Cunninghama, 33 let světový šampion v lehké váze. Byl nalezen dnes ráno. Umlácený k smrti. Takže? Další šampion? Zatím poslední oběť našeho chlápka. Tak to už jsou tři. Žádní svědci, žádné otisky prstů, spousta krve a střev. Existuje snad dopis na rozloučenou? Kluci a holky, asi máme co dělat s vraždou. Co se to k sakru děje? Je to práce téhož muže? Máte nějaké... Co děláte, abychom ho... Máte kontakt s tím zabijákem? Lidi, sledujeme každou stopu. Jsme velmi blízko k vyřešení tohoto případu. Potřebujeme jen trochu pomoc a spolupráci vás, lidí z médií. Uklidněte se. No tak klid. Jak se vede? O víkendu bude kung fu. Že pěkně prosím soudní lékařku, aby mi dala zprávu co nejdřív. Trávil jsem totiž čas s mrtvým chlápkem, který se na mě culil. Čaku, šéf na lince 2. Bakere, co se děje? Krucifix, musíme něco zjistit. Makám na tom. Kurva, pracuješ pro mě. Slyšíš? Šéfe, jak to mluvíte? No tak. Ano, pane. Ano, pane. Sakra! Potřebujeme jim něco říct? No musíme něco říct! Tisk na mě tlačí! Koukej se pomrsknout! Do prdele, parchant mizernej! Čaku, tohle přišlo včera před tím boxerem. Dej mi to na nástěnku. Variace na daný téma. Proč jsem to nedostal hned večer? Bylo to připojeno k e-mailu adresovanému šéfu. Viděl jsi ho, když to přišlo? Byl vidět jeho obličej. Víš, o čem mluvím? Obrovský, vypoulený oči, chvějící zrty. Stojí za mnou, co?
Máme všichni plný zuby pohledu na tváře obětí a vy zkoušíte moji trpělivost. Víte, pod jakým jsem tlakem a pod palbou tisku. Šéf, šéfe, to je proto, že jste chlap. Ha. Radost pohledět, měl byste se tu zastavit častěji. Ta-da-da. Neskoušejte na mě ty svoje triky, chci výsledky, čaku. A tohle už nikdy nedělejte, jinak si velký čakr bude muset najít nějakou kouzelnickou show ve varieté, protože tady už nikdy nebude pracovat. Jo. Jo. Varieté? Taky bych vás mohl začarovat a byl bych na titulní straně. To bylo? Nic, nekaž to. Něco jsem zaslechla. Se mnou si nebudeš zahrávat, kočičko. Děkuji pěkně. Vrať se, ty kurvo! Na chlapy mám z prdele štěstí. Roxy, tvý štěstí se právě obrátí. Našla jsi něco? Našla mě, krači. Jmenuji se Dutch. Po dnešní noci už ne. Je to překrásná noc. Na měsíční tanec. Dobrý, bude tanec. Nech toho, chlape! Můžeme si promluvit! V žádný případě, jsi můj! Dobře. Tvrdej chlap, ty nejsi tvrdej. Proč nejsi lepší? Zabit nárazem do hlavy. Jeho končetiny byly roztříštěny. Zemřel s hroznými bolestmi.
Ten zabiják má znalosti z anatomie. Destrukce je systematická, přesná. Každý úder vede na životně důležitá místa. Do nervového centra a tak. Poznávám jeho styl. Nějaká stopa po zbrani, posmrtná zohavení? Nezdá se, že by používal zbraně. Ale taková zranění jsem ještě neviděla. A zohavení? Jeho zjevně zajímá boj. Když zabije, tak končí. Děkuji. A co ta svědkyně? No, zabiják ji dusil. Nic jí neudělal. Byla v šoku, takže na fotografiích vůbec nikoho nepoznala. Tak s tímhle jsou čtyři. Je to tak, kouzelníku? Poslechněte, k tomu případu vám přidělím pomocníka. Zajdete za tímhle chlápkem. Šéfe, já žádnou pomoc nepotřebuji. Podívejte se, máme čtyři mrtvoly technocvoka, který se tu poflakuje, posílá počítačové zprávy o vraždách a my nejsme ani opět blíž k jejich rozuzlení, než jsme byli na začátku. O, ty vraždy jsou stále častější a častější, což není známka ničeho dobrého. Zapomněl jsem tam něco, buďte ale... stichačáku, zmrkněte! Pracuji až zmrkněte! Víte, že za mnou pořád lezou a já se jen pokouším zastavit vlastní krvácení. Nic víc. Ken O'Hara, tak se jmenuje. Byl v oddělení masových vražd předtím, než jste sem přišel. Byl to nejlepší lovec myšlenek v celé zemi. Před pár lety odešel do výslužby. Lovec myšlenek? Co to znamená? Tady je jeho adresa. Jeho poslední případ byl pěkný bordel. Dostal ho do špitalu a málem na hřbitov. Nepotřebuju žádnou pomoc. Jo, stejně tak jako já nebudu potřebovat trojitý bypass po tom všem. Musíte mi s tím pomoct. Chci, aby do toho šel a jen na vás záleží, abyste ho přesvědčil. Jo, Čaku. Vohoďte se, abyste udělal dojem. Líto, pane, nedíval jsem se na cestu. Líto, to vám teprve bude. Dovolte, abych vám zaplatil čistírnu. Ano, tady $20 stačí. Díky. Hele, ty karatista, vypadáš jako pochcanej. Ukaž, co je v tobě, ty chlapáku. Vytáhnu si to z tvýho trika sám. Helejte, omluvil jsem se. Košili rvačkou nevyčistíte. Jo, ale budu se cítit o hodně líp. Neho! No tak. Není ti nic? Počkej tady, jen chvíli. Na něj! Promiň, že jsi na to musela koukat. Je ti dobře? A tobě? Nemám ráda rvačky. Nechtěl jsem se prát. Neměl jsem na vybranou. Nikdo nebude ubližovat mojí rodině. Bála jsem se, že ti ublíží. Ublíží? Jsem Superman, to přece víš. Superman? Pojď, poletíme.
Dobrý den, přeju. Hledám Kena O'Haru. Čekejte ve frontě. On snad není doma? Je mrtvý. Je mrtvý? Myslel jsem... Až se vrátí s mou dcerou. Naší dcerou. Bude po něm. Vy jste rozvedení. Oddělení. Má dnes odpoledne Loren a slíbil, že přijde včas. O, velmi neuvážlivé. Jak to snášíte? Je to těžké. Prožíváme špatnou dobu. Jmenuji se Megan. Chuck. O, pro vás. O, děkuji vám. Děkuji. Neznám vašeho manžela, ani o to nestojí. Kde jste byli? Bavili jsme se, pokud ti to něco říká. Je to tak, Loren? Ano, mami, měla bys vidět. Teď ne, zlato. Máme schůzku. Jo, to vidím. Slíbil jsi, že ji vrátíš včas. Je to tvá povinnost. Ano, Chucku? Samozřejmě. Vy se do toho nepleťte, Chucku. Ale ona má pravdu, Kene. Říkala jsi, že máte zpoždění. To máme. Rozluč se s tatínkem. Naschledanou. Mám tě ráda, Supermane. Já tebe taky, zlatíčka. Zabloudil jste, Chucky? Touhle ulicí. No, vlastně jsem přišel za vámi, Supermane. No, nic vezlím, ale... Parejte odseď. Šéf Hutchins mě za vámi poslal. Hutchins? Takže jste... Ne. Můžu jít dál? Mistr v judu záhadně zavražděn. Já už v tom nedělám. Šéf to říkal, ale... Potřebuje, abyste mu pomohl. Odpověď zní ne. Řeknete mu to za mě, ano? To nic. Prý jste odešel v průběhu šetření případu, je to tak? Pozdravujte ode mě, Hutchinse. Jeďte opatrně. Stalo se snad něco, Kene? Jestli chcete, abych vypadl... Stačí říct. Já jsem od vás stejně nic nechtěl. Krev na měsíci. Mistrovská výzva. Turnaj šampionů.
krev. Tvoje mysl je zakalená. Hej, hej, hej! Kung fu na počítači? Hned jsem tam. Tak co se děje? Ahoj. Právě to začalo. Snad ne zase tohle. Ne, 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 ne tohle. Vypadá to jako nějaký akční film, co? Nemůžu zjistit, odkud ho vysílají. Čambara, japonské filmy s meči, ty mám rád. Kdo v tom hraje? Si toho znám. Okamžitě pošlete policejní jednotky na adresu 562 Houston. Jestli můžeš, skopíruj mi to. Dobře, zkusím to. 562 Houston. Kdo jsi? Nepamatujete si mě? Škoda. Šampionem. Já. Já! Mm.
Jo, halo? Kené, tady je Hač. Poslouchej mě, tvůj instruktor mistr Tokaido byl zabit. Co je to s vámi? Víte nejlíp, že vrhat se sám do takové situace byste neměl. Potřebujete ještě někoho. Šéf, ten chlapík byl strašně zřízený. No. No fakt. Zdravíčko, Kene. Díky, že jsi přišel. Jsem rád moc vás rád, to pravdu. Je mi líto, co se stalo. Tak o co jdem? Tady Chucky tě bude informovat. Budete na tom případu pracovat jako partneři. Vítejte na palubě, Kene. Určitě budeme potřebovat vaši pomoc. Půjdeme ke mně. Promluvíme si potom. Kene! Děkuji, že jsi nám přišel pomoct. To je to nejmenší. Četl jste spis? Jo, pečlivě. No a? Nikam to nevede, co? Proto jste tady. Zachránit naše ubohé duše. Jaké máte poznatky? Několik. Máme co dočinění s velmi originálním zabijákem, s někým, kdo plánuje. Ty vraždy nejsou provedené bez rozmyslu. Zabijí jen toho, koho chce. Oběti nic netuší a vraždí je v místech, kde nehrozí nebezpečí, beze svědků. Všechno má dobře naplánováno. Své chování má pod kontrolou a to odráží jeho osobnost. Jeho modus operandi je jen v této oblasti. No, a napadlo mě... Dovolte, abych vás přerušil. Upřímně řečeno, mně je jedno, co si myslíte. Chápejte, vím, kdo je Ken O'Hara. Odešel jste z policejních služeb, protože jste se bál. Nemůžu mít za partnera někoho, kdo se posere, když se setká tváří v tvář s nepřítelem. Takže si nechte ty svoje nesmyslné teorie a pište všechny ty hlášení, ale nepleťte se mi do života, když to začíná opravdu smrdět. Je to jasný? Jo, jasný. Dobře. Předpokládám, že máte vlastní kancelář. Až budu potřebovat, zavolám vás. Potřebuju kopie všeho, co k tomu případu máte. Obraťte se na svou sekretářku. Přeji hezký den. Ja. Střílí. A skoruje. Thank you.
ty? Co tu děláš? Co se to tu děje? Policie. A kdo jste vy? Já tady bydlím. Oběť tady bydlela sama. Kelly. Jsi to ty? Strýče Ken. Strýče Ken? Jo, to je dcera mistra Tokaido. Co? Adoptovaná dcera. Je mi vás líto, slečno. Ale mám pro vás pár otázek. Můžete jít s námi na stanici? To je v pořádku. Počká to do zítřka. Pojď. Policie vás odveze do hotelu. Máte nějaké stopy? Proto jsme tady, pracujeme na nich. Vypadalo to, jako byste pracovali jeden na druhém. Jo, no... Když jsi ve městě, mohla bys bydlet u mě. Odvezu tě. Mám svůj odvoz a budu bydlet u Karol Hartmanové. Víš přece, kde to je? Vím. Ráda jsem tě viděla, strýčku Kenny. Uvidíme se zítra. To určitě. Pojď. Měli jsme ji vyslechnout už dnes, strýčku Kenny. Nerozhoduj, když tě nikdo nepověřil. Stačí promluvit si s ní. Až budu sedět v důchodu na prdeli a ty povedeš vyšetřování, pak rozhoduj. Koukni, ty prevíte. Vyslechnu ji ještě teď a ty si tu čmuchej, jak chceš. Prohlídku jsem skončil. Nebyly tam stopy po násilném vniknutí a ta exploze byla dost primitivní. Jen benzín a tyčka dynamitu. Nenašel jsem žádný časový spínač, takže čekal na Bakera. Jak pak to víš? Protože jsem tam čmuchal. Čekal na Bakera, aby to odpálil. Možná je napojen na náš systém a může sledovat policejní vozidla. Odpálil to, než Baker vešel. Aby zahladil stopy? Aby nám poslal zprávu. Vraždy jsou čím dál tím častější. A on se neustále zdokonaluje. Jakoby se to učil. Čím dál víc si věří. A posílá nám počítačové zprávy. Vysmívá se nám. Ten chlap je v technologii před námi. Jsem z toho trochu zmatený. Znám z dřívějška jednoho počítačového fandu. Chci ho požádat, aby mi jako expert poradil. Dobře. No a co ty? Jdeme na to. Strýčku Kene, čekám na tebe. Co tady ještě děláš? Chci vám pomáhat. Musíš zůstat mimo. Co to povídáš? Jedná se o mého tátu. Jdi domů, Kelly. Zavoláme ti, až budeme něco vědět, jasný? Prosím tě, jdi domů. Ta si tedy troufá dělat s námi. Co máš s tím autákem? A už zase. Dobře. Nalepil ses na mě, tak cti moje pravidla. Jaký k ní máš vztah? Ke Kelly? Jako k vlastní dceři. Já už chápu. Ale myslím, že nejsi její typ. Oho, proč? Protože jsem černej? Protože jsi pěkný vůl. Aspoň vím, že nejsi rasista. Justice bydlí tady za rohem. Tak. Je ten chlap nebezpečný?
Jen kdybys byl alergický na špatnou hygienu. Budeš respektovat mý velení. Ne, půjdeš touhle chodbou, první dveře vlevo. Já to obejdu ze zadu, pro jistotu. Jsi celá nadržená, co? Byli bychom báječní milenci. Mimochodem, chceš, abych si sundala tuhle podprsenku? Jo, zlato, měla by si sundat hořejšek. Vždycky víš, co přesně říct. Sakra, vydrž, hned jsem zpátky. Kdo je to? Policie, chci se vás na něco zeptat. A na co zeptat? Otevřete. Okamžik. Hned jsem tam. No. Vy někam odcházíte? Víte, kdo jsem? Detektiv O'Hara. Tak dělej! Hledáš jeho? Padl jsi na nesprávnýho chlapa. Půjdeš se mnou. Nic jsem neudělal. Zbal si trochu vazelíny, budeš jí potřebovat. No, ale já... Nedělej blbýho, prosím tě. Udělal jsi to. Vy myslíte ten bankovní počítač? Nic jsem neudělal. Ne, jasně, že ne. Omlouvám se, Justice. Detektiv Baker a já se vám nemusíme dívat na zoubek. Nech toho, potřebuji, aby nám pomohl s vyšetřováním. Pomůžu vám. Nežomu! Z toho se už nevyblíkneš. Říkal, že nám pomůže. Že je to tak. Jo, samo sebou. Sedněte si, Justice. Sedněte si. Který knoflík si zmáčknul? A co e-mail, dokážeš ho vysledovat? To nic není. Tohle přišlo na stanici. Zlato, počkej na mě. Žijete jako čuně. Jak to můžete snést? Není tu zpáteční adresa. To nedokážu. Na co to je? To mám, abych nemusel opouštět počítač. Co to je, kafe? Moč. Chlape, seš hnusnej. Hleďte, ten vzkaz můžu vystopovat, protože právě přichází. Co to k sakru? Je to pro vás? Jak někdo ví, že jsi tu? Dobře, udržte spojení, napište zprávu a stiskněte return. Pak ho dokážu najít. Krev na měsíci. Pro boha, je to on. Dělejte, když se to přeruší, ztratím ho. Kdo jste? Vy nevíte. Co to bylo? Hlasový syntetizátor. Mám nápad. Můžete dokázat, že jste ten, za koho se vydáváte? Co říkáte tomu? Krucinál. Už ho skoro mám. Proč zabijíte? To je taková hra. Abych viděl, kdo vyhrál. Vy dva? Nebo já? Ano, já vím, že Chuck je s tebou. Víš, že jsem tady. Ten chlap ví všechno. Mám tě, ty sviňáku. Kde?
Peking? Ne, moment. Tainan. Tajvan. Ne, blbost. Anchorage. Los Angeles. Ten chlap je dobrý. Tak ještě chvíli. Moskva. Berlín. Já bych to nedokázal. Najdete ho nebo ne? Mám ho. Miami. Harrisburg. Počkejte. Bingo! Poslední lokace. 843 Adam Street 21. Ježíši, to je hned za rohem. Jdem. Pojď. Udržuj s ním ten hovor. Sakra, dělej! No. Jseš pěkně mrštnej na starýho pardála ve výslužbě. Zapomněl jsi říct do prdele. Ještě jsem neskončil. Používám. Proč ne, kruci? Jsi připravený. Musíme udělat plán. Vykopnu dveře. Ty tam vlítneš a zajistíš místnost. A já tě budu krejt. Tože je plán? Bílej pán bez pistole mi bude chránit prdel? Ne, já vykopnu dveře. Proč? Protože je to tvůj nápad. Víš, vy vždycky posíláte parťáky jako první. Nemyslím dobře, si. Dobře. Uděláme to spolu. Jedna, dva. Policie! Co je? Nikdo ani rout. Dokud nevyrosteš, radši seď na zadku. Kde je ten počítač? Tak kde je? Jdi dozadu, mám ty chlapy. Na koho mluvíte? Zavři hubu! Ustup! Jsi úplně sám. Kene! Kde máš posilu, detektive? Mám ji zrovna tady. Přinál ten sráč. Zdá se, že tě v tom tvůj kámoš nechal, amigo. To není můj kámoš. Hele, hoši, dva pohotovostní týmy už jsou na cestě. Rozumíte? Mně se to nezdá, ty sračko. Jednomu týmu a jednotce K9 by svěřil? Čekal jsem na správný moment. Mohli mě zabít. Nečekal bych tak dlouho. Jo, vyzvedněte nás na 843 Adams Street. Jo. Kene, dík. Není vůbec za co. No jo.
Teď už nám zbývá jen najít ten počítač. Není tam žádný počítač. Díval ses? Jo. Hele, hele, hele. Aby bylo jasno. 7-1. A ty shledal počítač. Jo, vyrovnej se s tím. Pitomci. Chuck, snaživý kouzelník a ještě snaživější detektiv. Detektiv Ken O'Hara už vypadnul od policie. Ví, že je to nad jeho síly. Strach je hrozná věc. Co děláš, sakra? Máme společnost. Kelly, měla jsi být doma. Nech toho, musím něco udělat. To je věc policie. Nechte toho, Chucku, není přece proti zákonu jet za vámi. Tak se nám nepleť do cesty. Sedni si sem ke mně. Jak se jmenuješ? Kam jdeš? Počkej, kam jdeš? Sakra! Slíčku, Kene? Chodíš sem často? Myslela jsem, že v neděli chodíte do kostela. Už mám plný zuby toho, že chodí za námi. Jdeme. Stříčku Kene, ještě neodcházej. Ty holky mají na sobě ještě bederní roušky. Hele, krásko, jak je to s tou tvojí bederní rouškou, co? Počkej, neměli bychom... Neboj se, Čaku, nepotřebuje pomoc. On dlouho nevydrží. I to bývalá šampionka. Pojď.
Jakoby pořád byl o krok před námi. Já bych toho chlapa tak strašně rád dostal. Musí někde nechat stopu, každý dělá chyby. Tenhle psycho už ne. Ověs ještě tu počítačovou sjetinu. Třeba nám něco uniklo. Jo. Všechno probíhá standardně. Ty s ním mluvíš, on je kousavý. Je nějak moc chytrý. Moc mu nevěř. On není nějak zvláštní. No, masový vrazi bývají běloši, kolem 40, a mají zkušenosti zneužívání dětí, sexuální deviace. Jo. Jo, jo, já jen, aby řeč nestála, ušetřím laskavě týhle lekce. Tohle jsem ještě nikdy neviděl. Co? Poslední řádek jeho zprávy. Pozdravujte Jima, Jean a toho hrdinu. Na měsíci je krev. Co to znamená? Možná, že to má souvist. Jim Neighbors, Gene Hackman, Hoganovi hrdinové. Ne, to není ono. Jdeš na to úplně špatně. A co Kerry? Jim Kerry? Kerry Jean, Kerryho hrdinové? Jde po krku někomu, kdo se jmenuje Kerry? To je ujetý. Pojď, dáme si něco k jídlu. Zavolám Kelly. Počkej. Kelly! Jo, zavolám Kelly. Jim Kelly. Ten chlap z filmu Vstup draka. Jean Kelly a Kerryho hrdinové. Jde po Kelly, zatímco my honíme jeho ducha. Nikdo to nebere. Co sakra děláte? Jsi v pohodě. Podívejte se, co jste mi provedli s dveřma. Mohli jste zaklepat, nemuseli jste vykopnout dveře. Nemůžete sem přece jen tak vrazit. Měli jsme o vás strach. Strach mi můžete nahnat, jen vy dva. Máme zprávu od zabijáka, prý si na řadě. Chtěli jsme tu být co nejdřív. Ten chlap nás už zase podfouk. Přijeli jsme vás zachránit. Vážně? Jo. Tak jo. Prokážete mi laskavost? Jistě. Příště zaklepejte. A teď odsud vypadněte. No, my bychom tu rádi zůstali, ale asi budeme muset jít. Máš číslo na mýho pípra? Ano, stričku Kene. Mám všechna tvá čísla. Jsou jak chůvy. Zapomněl jsem tam tu sjetinu. Sakra!
To bych nedělal. Zaklepej. No. Jo, a ty jsi to zapnul na ty nahý ženský? Snažím se vám udělat radost, detektive. Jo, musím jít. Kdo je to, kotě? Kelly, co to děláš? Kde máš ochranu vestu? Pracuji na tom případu s vámi. Jde po mně. Jenom s vámi jsem v bezpečí. Buď mě vezmete sebou, nebo zkrátka budu chodit za vámi. Má pravdu. Ten chlap jde po ní. Ale nebudeš nám překážet v práci. Jasně, strýčku Kene. Slibuješ, že mi nebudeš říkat strýčku Chucku? Projdeme si ještě jednou ty oběti. Díky Justici. Někdy příště. Mějte se. We'll be right back.
ten se nezjevil jen tak, musel trénovat. Je moc dobrý. Nikdo se neučí zabíjet lidi. Testuje různý vražedný metody. My dva je nepoužíváme, ale on se je snaží vyzkoušet. Má seznam obětí. Dotáhl to na 40. Má pocit, že je dokonalý. Jen bych si přál znát pořadí. Kdo je další? Proč jsi odešel? Pracoval jsem na masových vraždách. Sledoval jsem toho bastarda. Pochopil jsem ho. V tu dobu jich zabil 10. A já jsem ho sejmul. Ale viděl jsem moc, prožil moc. A už jsem nechtěl něco takového znovu prožívat. Měl jsem toho dost. Pořádně tě rozhodil, co? Málem mě zabil. Zničil mi manželství, které chci zachránit, ale viděl jsi. No, byl jsem taky ženatý, když jsem byl na akademii. Skončilo to špatně. Já to sváděl na práci, ale tím to nebylo. Dost jsem se nesnažil. To je špatný. Víš, Kene, já tě tak dobře neznám, ale nepřipadáš mi jako chlap, který se vzdává. Mám pravdu? Asi jo. Tak bys neměl obětovat svý manželství. Já nejvíc lituju toho, že jsem nezachránil to svý manželství. Kdybych jí tehdy zavolal... Jo. Měl bys jí zavolat. Ty si myslíš, že to bude fungovat stejně? Poučení z toho příběhu je, že bys měl zavolat. Jen to zkus. Máš šanci, chop se jí. Jo, možná jo. Máš motiv? Máš příležitost? Ty jsi vinen. Nic o mě nevíš, Čeku. A ani víc vědět nechci. Věř mi. Tady je čtvrťák. Hodím ho. Když padne hlava, zavoláš jí. Platí? Jo. Jdeme na to. Asi si vyhrál. Co? To je jen kouzlo. Dobrý. Ten mi dává. Haló, Megan. To jsem já. Můžeme se sejít? Ano, my všichni. Chci to zkusit vyřešit. O, nákupy. Tu máš. Připijeme si. Na co? Na strýčka Kena. Koukni na maminku. Nespadnu? Yes! Tuhle, prosím. Je tvoje. Tak, dneska se cvičíme a... Megan, vím, bylo to těžké. Asi jsme se dost nesnažili. Chci to všechno změnit. Víš, nebylo to tím, že bych tě neměla ráda. Nevím, jak bych to vysvětlil. Jako bych se odříznul od světa. Mně si odříznul.
A já nemůžu. Odmítám tak žít. Byla to největší chyba v mém životě. Už se to nestane. Potřebuji tvoji podporu. Pořád. Tu máš? Tu máš pořád. Můžeme zase žít dohromady, jako rodina. Chci to zkusit. Já taky. A co tento víkend? Fakt jo, tati. Ano, zkusím se uvolnit a pomůžu stěhovat. Dobrý plán. Loren se ráda přestěhuje domů. Jo, to bych ráda. Moc. A co ty? Ano, já taky. Kruč. To je dobrý. Promiň. To k tomu patří. Dobře, nezapomeň. Tento víkend. Tento víkend. Dej na sebe pozor. Další případ, Baker. Žádná zbraň, žádné otisky, žádní svědci, nic. Jen pár písmen napsaných na koberečku. Podíváme se na to. Díky, Bile. Dobře, Jackie. Rozumíš tomu? Ne, a ty? C, aha, a. A to, co je tamhle pod tou rukou? Udělej pro mě něco. Pár dobrých fotek a jejich zvětšeniny, ano? Díky. A co tohle? Jedna chybí. Utajený obrázek. Co v tom vězí? Vedla jsi dobře. Hele, Víksi, vyfoďte tu zeď a až to tu skončíte, dejte co nejdřív ty fotky na stanici. A dobře. Čakou, Čakon, Čatakov, Charlton, Čedik, Čedhou, Čednik, Čedorn, Čedvik, Čedvin, Čífin, Čevkin, Šígeri, Šejgins, Šegnon, Šerry, Šihil, Šejs, Šejvkin, Šejn, Šemberin. Zkoušel napsat zabijákovo jméno? To se mi nezdá. Rozhodně nepsal šampaňský, to je jistý. Třeba píše něco jinýho. Šaft. Šaft Fernič, Šakletom. Jo, Šaft to udělal. Šadvel, Šaftr, Šafterberry, Šach, Šahan, Šakal, Šakals, Šampion. Počkej. Šampion. Do prdele. To se tady vyskytuje pořád. Co? Všechny oběti byly šampioni, zabili je všechny. Podívej se, box, zápas, karate, kendo, kickboxing, sakra, všichni byli šampioni. Ale ne ve stejné disciplíně, nesoutěžili spolu. Jednou spolu soutěžili. Ha? Stopa vede k jejímu otci, mému instruktorovi. Co to povídáš? Neznáš mistrovský turnaj? Sakra. Jak zněl ten slogan? Turnaj šampionů. Mám v kanceláři pár časopisů, pojď. To je ono. To je fotka mistrovského turnaje. Poznáváš někoho? Většina těch hochů má oči v sloup a leží v márnici. Je tam i ten náš? Eddie Cunningham, boxer, oběť. Holanďan Schulz, drsný chlap, oběť. Kurt McKinney, karate. Mark Kramer, kickboxing, oběť. Mr. Tokaido, oběť.
Kevin Haley, judo, oběť. Zbývají tihle dva. Ten první je Chet Atkins, kung fu, diskvalifikován během turnaje šampionů za nedovolený kontakt. Zlomil nějakému chudákovi žebra. Zatím se mi líbí. Snad ses nezamiloval. Podle záznamů zemřel při autohavárii. Kruci. Dobrý, jak to vypadá? 6 mrtvých. Z těch dvou, kteří zbývají, je jeden mrtvý. Autohavárie potvrzena. Takže zbývá tenhle, Willy Namat. Popis na něj sedí. Věk, výška, váha. Poznáváš ho, Kelly? Ne, bylo to tak rychlý. Já nevím. Ten Namat má bohatý trestní rejstřík. Byl zadržen za přepadení. A seděl za přepadení s úmyslem zabít. Průměrný občan, co? Minulý měsíc jsme ho tu kvůli něčemu měli, ale byl čistý. Bezvadný. Tentokrát ho nepustíme. A myslíš, že je to ten náš? Všechno tomu nasvědčuje. Zabásnu toho hajzla. Dám dohromady pořádný tým, pojď. Dostanu pistoli? Promiň, ale nemůžeš jít s námi. Zůstaneš tu, my ho chytíme. Sám si říkal, že jsem s vámi v bezpečí. Ale my vyrážíme do údolí stínu smrti. Nebudeme schopni tě chránit. Víš přece, že se o sebe postarám. Konec diskuse. Rozhodli jsme. Je to pro tvý dobro. Jdeme, kámo. Jasně. Proto se cítím tak dobře. Thank you.
tajemný host podepsat? Má? Bylo to nápadně jednoduchý. Až moc. Ten chlap se skoro nebránil. Nebyl to žádný velký bojovník. Našla jsem skutečného zabijáka 132 Lynn Avenue. Jsem uvnitř. Kelly! Kruci! No, Kelly, rád tě zase vidím. Známe se? Nestyď se. Prozkoumal jsem tvou kariéru. Byla s národní šampionkou, ano? Byla. Velmi zajímavé. Tady je to! Policie! Kelly! Kelly. Jaká milá rodinka. Jaká milá rodinka. Někdo se o ně musí postarat, O'Haro. Někdo se o ně musí postarat, O'Haro. Haló? Megan, jsi v pořádku? Jsem v pohodě. Jsi hodný, že jsi poslal na tu těžkou práci svého přítele. Jakýho přítele? Tvůj přítel říkal, že nemáš čas a pomohl mi se stěhováním. Poslyš, Megan, kde je teď? Sedí u Loren. Rozumějí si. A jestli můžete, utečte. Jestli ne, zůstaňte v klidu. Jsem tam hned. Nedovolím, aby ti ublížil, Megan. Miluju tě. Bojím se, Kene. Já vím. Jsem tam hned. Nezavěšuj, zavolám Loren. Je to můj kamarád. Počkejte, promluvím s ním. Přijď si pro mě. Čekám, Kene. Mimochodem, jen my dva. Nikdo jiný. Jen ty? Nebo je po nich? Kene, to je důkaz. To nepůjde před soud. Teď je to jen mezi námi. Nesmysl! Jsme parťáci, jdu s tebou. Ne, nejdeš. Kruci, jsme Poldové! Kene! Jde o mou rodinu. Nesmím promarnit šanci. Kene! Nakupej mu prdel. Přišel! O'Haro!
Vítej do pekla! Kde jsou? Nezastřelíš mě. Zvlášť, když jsem jediný, kdo ví, kde je tvá milá žena a dcera. Závěrečná hra začala. Disarinja! Nejsou šampionky! Jsou nevinné! Jsou součástí plánu, Kenne! Stejně tak jako ty a já! Počkej, už jdu! Rychle! Máme 15 minut na velký mistrovský zápas. Život nebo smrt máš ve svých rukou. Pojď! Yeah!
Musíš vydržet! Jo! Polez nahoru! Rychle! Kde polez? Nezachráníš je! Kene! Megan! Tatínku! Tati! Zachraň mě! Rychle! Tati! Neplač, zlato! Tatínek nás zachrání! Rychle, Kene! Rychle! Nezachránil si Kelly, parťáka, svou rodinu a ani sám sebe! Mně neutečeš! Vyhrát. Oh!
zabíjení nevinných. V českém znění účinkovali Aleš Procházka, Antonín Kaška, Oldřich Vlach, Ivana Milbachová, David Suchařípa, Helena Dittertová, Olga Želenská, Roman Hájek, Radovan Vaculík, Filip Švarc, Marcela Kyselová, Jiří Valšuba, Hedvika Dočekalová, překlad Everina Koublová, zvuk Alexandr Vrbata, produkce Eliška Výsková, dialogy a režie Václav Merhaut. Pro Vapet Production vyroblo studio Grant 1999.